20 minut popoledne sú tu správy z regionu. Dobrý den. Lidé s vážnými chronickými nemocemi se ode dneška mohou hlásit k očkování proti COVID-19. Od svých ambulantních specialistů mají dostat přístupový kód, díky němuž si mohou zarezervovat očkovací termín. Zda tomu tak je, zjišťovala v jedné z olomouckých poliklinik Natálie Flajžíková. V Ostravě Porubě od rána arboristé likvidují jmelí, které parazituje na tamních stromech. Už třetí rok po sobě tam dřeviny budou ošetřovat postřikem. Podle odborníků je to šetrnější, než jmelí ze stromů ořezávat. Na místě natáčela Kristýna Prokešová. Nakrmení zvířat v zoologických zahradách v Česku je pro letošek. V Moravskoslezském kraji už funguje 27 očkovacích center. Při dostatku vakcín proti koronaviru by zvládli naočkovat až 200 tisíc lidí měsíčně. Podrobnosti přidá Tomáš Indrej. Norský choreograf Jus Tromgren připravil s baletním souborem Národního divadla Moravskoslezského taneční fantazii Málerovy vzpomínky. Inspiroval se písňovou tvorbou skladatele. Choreografii tvořil přímo v Ostravě s tanečníky souboru. Jak vypadá výsledná inscenace, řekne Lucie Křížková. Lucie. Z Ostravy je to v tuto chvíli všechno. Další informace přineseme v 6 večer v Událostech v regionech. Na viděnou. Středeční události v regionech. Přeju dobrý večer. Lidé s vážnými chronickými potížemi se ode dneška mohou zapisovat k očkování proti COVID-19. Ambulantní specialisté vydávají kódy, prostřednictvím kterých se mohou pacienti k očkování registrovat. Zájem lidí je velký, ne ve všech zdravotnických zařízeních, už ale lékaři kódy od ministerstva zdravotnictví dostali. K očkování lidí, kteří mají vážná chronická onemocnění, více zory. V Moravskoslezském kraji už funguje 27 očkovacích center. Při dostatku vakcín proti koronaviru by zvládli naočkovat až 200 tisíc lidí měsíčně. Teď je to v průměru 3,5 tisíce lidí denně. Celkově už zdravotníci v Moravskoslezském regionu aplikovali přes 148 tisíc dávek očkovací látky. V Olomouckém více než 80 tisíc. Bezmála 300 mláďat za uplynulá 2 desetiletí. Výbuchem zničený bytový dům v Ostravě Hrabůvce zůstane minimálně půl roku prázdný. Exploze a následný požár před měsícem významně poškodili jeho statiku. Do bytů se lidé dostanou jen za přítomnosti sanačních pracovníků, a to na nezbytně nutnou dobu. Policisté už potvrdili, že v pětipatrovém domě vybuchla varna pervitinu. V Ostravě Porubě začali arboristé likvidovat jmelí z 50 stromů. Už třetí rok po sobě tam dřeviny ošetřují postřikem. Podle odborníků je to šetrnější, než parazitující jmelí ze stromů ořezávat. Moravskoslezský kraj je jedním z regionů, kde se škůdce drží nejvíce. Výroba ve Vítkovické lahvárně jede na... Olomoucký vrchní soud dnes výrazně snížil trest Martinu Svobodovi ze 4 let vězení na 3letý podmíněný trest. Muž podle obžaloby uvedl do prodeje v roce 2012 ve stánku v Havířově smrtící metylalkohol. Podle rozsudku po jeho požití zemřeli 4 lidé a jeden muž natrvalo oslepl. Prudký nárůst výroby o 10%, potřeba brigádníků, nový sortiment. Ostravská společnost Vítkovice Cylinders, vyrábějící lahve na rajský plyn, dusík a kyslík, jede od začátku koronavirové pandemie na maximum. Poptávka po lahvích, zejména ve zdravotnictví, po celém světě dál roste. 28 licencovaných zoologických zahrad. A končí i dnešní události v regionech. Hezký večer a na viděnou zítra.